Voda. Voda teče z výšky. Je to normální. Na vodu působí tíhová síla. Spočítáme G se rovná hmotnost krát gravitační zrychlení. Hmotnost je v kilogramech, gravitační zrychlení je metr na druhou za vteřinu, tíha je síla, je to v newtonech. Voda je v tíhovém poli a může tak získat určitou potenciální gravitační energii. Pro určení použijeme vztahy pro mechanickou práci. Potenciální energie, označím písmenem A, se rovná práci, kterou musíme vykonat, abychom určité těleso zvedli do určité výšky. Práce se spočítá jako síla krát dráha. V našem případě síla je tíha a dráha je výška. Budu označovat písmenem H. Dosadím z prvního vztahu, rovná se to hmotnost krát gravitační zrychlení krát výška H. Výsledek vyjde v džaulech. Takže například, když vezmu závaží o hmotnosti 1 kg a zvednu ho z tohoto místa do výšky 1 metru, vykonám práci hmotnost kilogram krát 9,81 krát 1, takže vykonám práci 9,81 džaulů. Pokud chceme spočítat výkon, tak výkon spočítáme jako podíl práce a času. Můžeme tam dosadit z těch předchozích vztahů, to je hmotnost krát gravitační zrychlení krát výška H lomeno čas T. Vyjde to ve vatech. Takže konkrétně zde, pokud to závaží zvednu o 1 metr za 1 vteřinu, měl jsem výkon, když ta práce je 9,81 a doba trvání byla 1 vteřina, tak jsem měl výkon 9,81 watů. Obdobné je to u vody. Na videu vidíte příklad krymelských vodopádů, kde z výšky asi 850 metrů padá do údolí voda. Každou vteřinu tam padá 5 kubických metrů. Výkon krymelských vodopádů se rovná 5000 kg vody krát 9,81 krát výška 850 metrů za 1 vteřinu, vyjde nám to 17 200 000 watů, což je 17,2 MW. Ten samý výkon bychom potřebovali, kdybychom chtěli tu vodu vyčerpat na ten kopec, znamená, že kdybychom chtěli vyčerpat 5 kubických metrů vody za vteřinu do výšky 850 metrů. Pokud to chceme zde vyčíslit, tak můžeme upravit v tom vztahu podíl m lomeno t, to je hmotnost lomeno čas, můžeme spočítat jako průtok krát měrná hmotnost. Průtok krát měrná hmotnost dostaneme, že to je vlastně v kilogramech, to je metry kubických za vteřinu. Měrná hmotnost je kilogramů, kolik váží metr kubický, a to je čas. Dále přepíšeme zbylé dvě položky, gravitační zrychlení krát H. Tak znovu opakuji, hydraulický výkon můžeme spočítat jako součin průtoku, měrné hmotnosti vody, gravitačního zrychlení a výšky H. Součin průtoku a měrné hmotnosti označujeme jako hmotnostní průtok.
mstečkou. Součin gravitačního zrychlení a výšky H označujeme jako měrná energie. Takže hydraulický výkon, teoretický hydraulický výkon, můžeme spočítat jako součin hmotnostního průtoku a měrné energie. V jednotkách to vychází. Výkon vychází ve vatech, hmotnostní průtok je v kilogramech za vteřinu a měrná energie je v džaulech na kilogram. Vychází nám to i rozměrově, protože džaul je 1 watt sekunda, kilogramy se nám pokrátějí, watt sekunda, pokud podělíme sekundou, zmizí ta sekunda a výsledek vyjde ve vatech. Proudění vody popsal někdy v 18. století Daniel Bernoulli a sestavil rovnice pro proudění vody. Bernoulli. V těch rovnicích se nachází měrná energie, která se skládá ze tří složek. Že složky potenciální, gravitační, která se spočítá jako výška H krát gravitační zrychlení, pak složka tlaková, která se vypočte jako tlak krát měrná hmotnost na minus prvou plus 1/2 rychlosti proudění na druhou. Měrná energie, znovu opakuji, je v džaulech na kilogram. Měrná energie vody se skládá ze tří složek, ze složky potenciální, tlakové a kinetické. Zákony pro proudění vody, Bernoulliho zákony pro proudění vody, můžeme aplikovat na dva základní příklady. První příklad je takový, že máme, řekněme, ideální potrubí, který se například třeba zužuje. V tom potrubí proudí ideální voda, ideální kapalina, teda spíš ideální kapalina, neslečitelná. A vyšetřujeme to proudění na vstupu, zde, v bodě 1, a na výstupu, v bodě 2. Vstup do toho potrubí je vysoko například H1 nad nějakou srovnávací rovinou, výška je H1. V tom potrubí je nějaká rychlost C1 proudění a je tam taky samozřejmě nějaký tlak P1 na počátku. Na výstupu máme výšku nad srovnávací rovinou H2 a zase výstupní rychlost je C2, ty kapaliny, a máme tam taky tlak P2. Můžeme teda spočítat měrnou energii na začátku. E1 se spočítá jako H1 krát gravitační zrychlení plus tlak P1 krát rho na minus prvou plus 1/2 rychlosti 1 na druhou. A taky samozřejmě můžeme spočítat i tu měrnou energii na tom výstupu, E2, která se rovná výška H2 krát gravitační zrychlení plus tlak P2 krát rho na minus prvou plus 1/2 rychlosti C2 na druhou. Pokud to potrubí je ideální, bezestrátový, zároveň i ta kapalina je ideální, neslačitelná, musí platit podle těch Bernoulliho zákonů, že E1 se musí rovnat E2. Z toho vyplývá, že ty jednotlivé složky té měrné energie existují současně a jsou vzájemně svázané určitým způsobem. Protože tady vidíte, že na vstupu do toho potrubí to má výšku H1, takže ta složka bude asi H1 větší, než na tom výstupu, kde máme výšku H2. Ale zase na druhou stranu, na tom vstupu, protože to potrubí je třeba širší, má větší plochu, tak tam bude menší proudění C1 a bude tam taky menší tlak.
na rozdíl od výstupu, kde je to, kde ta potrubí je zúžený, tudíž tam musí být větší rychlost, máme tam taky větší tlak, takže se to navzájem mezi sebou určitým způsobem vyrovná. Takže znovu opakuju, ty složky existují prostě společně, jsou vzájemně svázané. Druhý případ je ten, že zase, když budeme mít ideální potrubí a do toho potrubí vložíme nějaký hydraulický stroj, tak do toho potrubí vložíme hydraulický stroj, třeba například nějakou turbínu. A zase budeme vyšetřovat měrnou energii na tom vstupu, místě 1, nahře zde, a na tom výstupu, místě 2. No, a zase si můžeme říct, že tady máme nějakou výšku nad srovnávací rovinou H1, máme tady tlak P1 a rychlost C1, a na tom výstupu máme zase výšku H2 nad srovnávací rovinou a máme tady rychlost C2 a tlak P2. V tomto případě už ta měrná energie na počátku a na konci, protože tam vložený hydraulický stroj se nerovná. V případě, že to bude turbína, že se bude zpracovávat ta energie, tak E1 musí být větší než výstupní měrná energie E2. Dochází tam takzvaný disipaci energie. ED, disipovaná energie ED, se spočítá jako rozdíl měrný energie na počátku, na vstupu a měrný energie na tom výstupu. Tý disipaci může samozřejmě dojít v případě, když máme ideální potrubí a máme tam hydraulický stroj, ale tý disipaci dochází taky k tomu, když máme skutečný potrubí, kde jsou nějaké hydraulické ztráty, tak ty hydraulické ztráty zase způsobují nějakou disipaci té energie. Kdybychom to chtěli vyčíslit, tak ta disipovaná energie ED se rovná jako rozdíl H1 minus H2, rozdíl těch výšek, krát gravitační zrychlení, plus rozdíl tlaku P1 minus P2, krát rho na minus prvou, plus 1/2 rychlost rozdílu kvadrátu rychlosti C1 na druhou minus C2 na druhou. V okamžiku, když umíme spočítat tu disipovanou energii, tak to nás vede k tomu, že jsme schopni spočítat teoretický hydraulický výkon té turbíny, protože nám stačí pouze velikost té disipované energie vynásobit hmotnostním průtokem a dostaneme teoretický hydraulický výkon té turbíny. Ukážu tady tři takové základní možnosti, jak se to dá spočítat na konkrétních příkladech. První případ je elektrárna, která má tlakový přívod. A že někde nahoře na kopci je nějaký přívod vody a z toho vede potrubí, z toho kopce, já to tady přeruším, protože to je větší spád a vede nám to do nějaký turbíny. Tady nám to vede do té turbíny a z turbíny nám to teče dolů a tady máme nějaký odpadní kanál. Pokud tam nakreslím hladinu vody, tady máme ještě nějaký česlé, tak pokud tam nakreslím hladinu vody, tak tady máme nějakou horní hladinu vody, díky těm česlím tam dojde nějakému poklesu té hladiny, která je zde. Zde nám proudí voda, zde nám proudí voda té turbíny a zde nám proudí voda do odpadního kanálu. A tady máme hladinu odpadního kanálu. Zase, když to budeme vyšetřovat, tak můžeme to vyšetřovat třeba například v místě 1 a místě 2. Místo 1 má výšku oproti výšce 2, rozdíl těch hladin je H. Takže tady je rozdíl hladin H. To místě, kde to vyšetřujeme 1, je nějaká rychlost P1, teda je nějaký tlak P1 a rychlost C1. Na tom výstupu je zase tlak P2 a rychlost C2. Takže my můžeme spočítat, kolik bude ten
ta měrná energie, kterou zpracovává ta turbína. E se bude teda rovnat rozdíl těch dvou výšek vstupu na výstup z té turbíny, H krát G, plus rozdíl tlaku P1 minus P2 krát rho na minus prvou, plus jedna polovina rychlosti C1 na druhou minus C2 na druhou. Tady vidíte z toho, že aby ta turbína měla co možná největší výkon, tak potřebujeme, aby tam byl rozdíl těch dvou tlaků. Proto se takový turbíně říká, že je to přetlaková turbína. Přetlak. A taková turbína může být, to je typu třeba Francisova turbína nebo Kaplanova turbína. Tady máme, teda ještě k tomu napíšu, že to má takový přívod. Tlakový přívod. Tady na tom obrázku bych ještě zdůraznil, jaký je rozdíl mezi, co to je hrubý spád. Hrubý spád je rozdíl výšek před vodním dílem a za vodním dílem. Takže na přívodním tom kanále nebo nějakém hladině a na odvodním kanále. Tento rozdíl se udává HB, se utračuje HB a je to hrubý spád. A je to rozdíl mezi těma hladinama, když ta elektrárna není v provozu. Další příklad je elektrárna, to se používá hlavně dřív, to u nějakých jezů, která nemá takový přívod, je to elektrárna, která má kašnu, ta turbína je umístěná v kašně a vypadá to se tímto způsobem. Takže tady máme zase nějaký přívod vody, tady je odpadní potrubí, takže tady máme nějaký vodní dílo, tady to je nějaký beton, je to zabetonovaný. Jak to vypadá s hladinama? Teď máme ještě ty česle. Tak, tady máme přívodní nějaký náhon vodu, za česlema je ta voda o trošičku níž. Tady je odpadní kanál. A tudy proudí voda. Zde je umístěná turbína, ta turbína je umístěná v kašně. Zde je umístěná turbína, je to takzvaný kašnový proudení, tady je kašna. Kašná. A zase, můžeme tady vyšetřovat, tu měrnou energii. Tu měrnou energii budeme vyšetřovat tady na tom vstupu do té turbíny a na výstupu v tom odpadním kanále označím to písmenem číslicí 2. Zde máme určitý tlak P1, který se rovná, protože to nemá takový přívod a tady ta hladina přímo nahoře, tak tady vlastně je tlak atmosféry PA. Atmosférický tlak záleží na nadmořské výšce a na počasí. Dnešní den, kdy to natáčím, je venku krásné počasí. Díval jsem se na předpověď počasí a udávali, že je 1025 hektopaskalů tlak. Když to převedeme na paskaly, takže je tady tlak 102 500 paskalů. Ještě upozorňuji, že jsem na mořské výšce asi 250 metrů nad mořem. V odpadním kanále, protože to kašnové provedení se provádí tam, kde ten rozdíl výšek je malý, řádově jsou to metry, tak tady samozřejmě na tu hladinu bude taky působit atmosférický tlak, akorát je to o trošičku níž, takže ten tlak bude trošičku jiný, protože samozřejmě, jak jsem říkal, ten atmosférický tlak závisí na nadmořské výšce. Řádově je to asi 10 paskalů na 1 metr. Takže pokud tady dojde ke změně, výškové změně řádově 2-3 metry, tak je to otázka 20-30 paskalů, což v podstatě v tom tlaku atmosférickém jsou dvě setiny procenta. Takže to v podstatě můžeme zanedbat, ten rozdíl. A pak můžeme prohlásit, že ten tlak P2 se zase rovná tlaku atmosférickému. Takže v našem případě rozdíl těch dvou tlaků mezi sebou
je v podstatě nula. Takže ten člen s tlakem v podstatě vypadne. A zde zase máme rychlost proudění C1 a zde rychlost proudění C2. Takže tato elektrárna pracuje s měrnou energií, kterou můžeme spočítat. E se rovná složka potenciální gravitační zrychlení krát výška H, kde máme výšku H, rozdíl těch dvou hladin, plus člen s tlaky vypadne, protože ten tlak předpokládáme, že je stejný, v obou dvou případech je stejný, plus jedna polovina rychlosti C1 na druhou minus C2 na druhou. Z toho vyplývá, že tato turbína nebo toto uspořádání je velmi citlivý na rozdíl těch dvou hladin a potom na rychlosti proudění. My potřebujeme, aby v tom odpadním kanále byla ta rychlost proudění co možná nejmenší, takže v praxi se běžně udává, že by ten odpadní kanál, pokud tam nějaký odpadní kanál je, by měl být minimálně dvakrát tak větší, než je ten přívodní kanál. Třetí a poslední příklad je provedení elektrárny s peltonovou turbínou. Peltonová turbína je tvořena oběžným kolem, je po obvodu jsou lopatky, a voda přichází takovým přívodem z nějakého kopce a z toho takového přívodu na konci je dýza nebo taková tryska, z který proudí ta voda na to lopatkový kolo. Zase opět můžeme vyšetřovat měrnou energii. Budeme to vyšetřovat v místě, kde opouští tu dýzu, ten proud té vody, označím čísticí 1 a samozřejmě na nějakém výstupu, kde to označím čísticí 2. Takže v prvním případě zde máme, když to opouští tu trysku, tak tam máme tlak P1 a rychlost proudění C1. A pokud a máme samozřejmě tady nějakou výšku toho paprsku na srovnávací rovinou H1. Na výstupu v té ose máme stejnou výšku, takže H2 se rovná H1. Takže tam stejná srovnávací výška, takže nám vypadne ten člen s výškou, té potenciální energie. A na to výstupu tlak. Máme zase opět tady v prostoru tlak atmosférický, P2 se rovná PA. A rychlost, pokud by ta turbína pracovala ze 100% účinností, tak ten paprsek předá veškerou energii tomu oběžnému kolu a ta voda spadne dolů. Takže se vrčím modře tu vodu. Voda spadne dolů, klidu odteče, takže výstupní rychlost C2 se bude rovnat nule. Takže pokud chceme vyjádřit tu měrnou energii, tak akorát se z toho musíme spočítat, kolik je ten tlak P1, když v tom potrubí máme nějaký manostatický přetlak Pman, tak ten tlak P1 se bude rovnat přetlak potrubí Pman plus samozřejmě tady je tlak v okolí atmosféry plus PA. Takže rozdíl těch dvou tlaků P1 minus P2 je v podstatě manostatický přetlak tom potrubí Pman. Takže pro tu turbínu, pro tu peltonovou turbínu můžeme napsat vztah, že zpracovává měrnou energii E, která se rovná manostatický přetlak potrubí krát ρ na minus prvou plus jedna polovina rychlost proudění C1 na druhou. Takže aby ta turbína pracovala co možná nejlíp, potřebujeme mít v tom potrubí hrozně velký tlak, proto se peltonová turbína používá v místech, kde jsou velké spády. A pak potřebujeme, máme tady tu dýzu, pak my potřebujeme, aby byla velká rychlost toho proudění té vody a samozřejmě, aby ta turbína pracovala v optimálním režimu, aby co možná nejvíc té energie předala tomu oběžnému kolu a ta voda spadla dolů. Protože na tom oběžném kole už se nemění tlak, proto se tady té turbíně říká rovnotlaká turbína.
Tak jsem vám tady ukázal tři takové základní příklady provedení těch turbín. Teorie hydrauliky je poměrně složitá zážitost. Tady to je postačující v rámci výkladu v předmětu obnovitelné zdroje energie. Děkuji za pozornost.